Ahoj lidi, tady je Kiki a já vás vítám už u třetího dílu z naší řady Spor na herních videách česky. A jsme tu, kde jsme skončili a pustíme se rovnou do věcí. Co jsme chtěli. Máme nějaký DNA, ale nic moc, možná ještě by to chtěl nějaký sehnat. Mám se kouknout, bydlí tamhle. Jup, běž. Jsem se s tebou zkámošit. Takže v uplynulých dnech se nic moc nedělo. Byla jsem na Craft Commonu s herníma videama, takže na netu jsou určitě někde záběry z toho, jak jsme tam na besedě seděli, ale radši nedoporučuju se na to koukat, protože to bylo strašný, hrozně jsem byla nervózní a hrozně jsme tam mlili divné věci. Ale bylo to fajn, byli jsme tam jenom v sobotu. Pár lidí ode mě dokonce chtěl podpis. Jo, tyhle příšerky. Tady běhají takový vždycky o samotě jedna příšerka, která má 250 životů a dostanete 100 DNA za to, že se s ní kámošíte, anebo teda když ji zavraždíte, ale nevím, jako jestli vraždíte ideální nápad. Ale pak, když se s ní skamarádíte a ona se přidá do vaší party, tak je to úplně nejvíc super. Protože máte strašný bonusy, protože ona je hrozně namakaná. Co chce? Nejspíš. Bože, to je zpět. Třeba to dáme. Ne. Tak nic. Prcku, budeš lehkej. No, budu to klikat na klávesnici. No, takže teda CraftCon a bylo to úplně super. Doufám, že jste některý z vás tam byli a taky jste tak užili jako my. Na příštím CraftConu, pokud jste neměli šanci teďka, tak určitě přijďte, ať se potkáme. A můžeme pokecat a tak všechno. Ali. K minulému dílu mi tam psala jedna stála divačka Spor, že by chtěla, aby vycházeli díly častěji, tak já se určitě o to pokusím. Nevím teda, jak moc mi to půjde, ale pokusím se o to. S tou školou je to těžký a pak ještě, když mám točit něco dalšího, tak vždycky to musím míchat, abych nedávala pod ty samé věci. Aby ty herní videa taky vydávaly nějaký jiný videa, než jenom Spor. Ale mě Spor hrozně baví, takže určitě se budu pokoušet co nejvíc vydávat. Jaj, dostali jsme něco. Ještě nějaká kostička, ale tam je nějaký příšerák. Nás nemá rád, s ním zkámošíme. A tady je vidět, jak jsme lepší, když máme stejnou pouzu, tak máme lepší, protože jsme tři, tak to jde rychleji. Že je dobrý chodit v partě. Tam se nějak zase evolvnout na lepší druh. Že by nám vyrostl samozřejmě. Joj! Jej, dance. Oslavný dance. Tak, se pojďme mrknout do naší domoviny. Tady, co jsem vám ještě neukazovala, je jakoby historie, tady máme naši prvok historii. Tady jsme se vyvinuli do bíložravce a naše vyvíjení tady probíhalo, kdy jsme co získávali, jak jsme vypadali, co jsme zrovna, tady nám zemřel jeden. Ale furt jsme úplně nahoře a jsme sociál, společenský. A pak tady jsou teda ještě další dvě, takže kdybychom zabíjeli, tak to zase bude takhle kesat, ta šipka, tak to půjde dolů. Pak tady vždycky jsou různý pak věci. A tady jsou pak bonusy do dalších těch fází, co dostaneme, takže v příští fázi bude mít firework. Ohňostroj. Šup, leď.
Budu se pokoušet nainstalovat češtinu a všechno možné do téhle hry, ale zase nechci, aby se mi nějak zničil ten safe a ta příšerka, když už jsem to rozehrála. A takže to nechci zase nějak úplně poškodit si. Ale někam si to savenu a zkusím to. Stavy se dívejce, tak to trochu zrychlíme. A ne, sek, dobrý, dobrý. Žebočky, teď máme dancing na úrovni 2. Tohle nám dá dancing, ne, poza, to jsou ruce. Aha, tohle nám dá dancing na úrovni 5 za 200 pádě, a pak nebudeme mít na nic jiného. A bože, to jsou ošklivý nohy. Takový prstnatý. Frajer. No, takže máme 5, 5, 2 a 2, takže chce to ještě vylepšit tyhle věci, ale na to už nemáme. O ne, kolik to stojí? Stopáďo, a kdybych prodala... To jsem bych chtěla. Za 25 to ne, na to prdím. Pám si je kam ještě vydělat. Máme trochu větší tu příšerku, trochu zvýšíme, ne? Jak to trochu vypadá, mohli bychom ji udělat třeba trochu ocas. Ne, to je takový divný, se paro hýbá dozadu. Tak jak vypadáš barevně. A pruhy a různý to. A já, celá pěkný kuliok. Dobrá, tak to necháme. Zatím. Načítej se, dobrý, rychle, to jsem nechtěla. Tak jo, jdem někam. My jsme rychlí. Jsme se naspeedovali. Ale už můžeme mít dalšího, třetího, jsme ho nevzali, no party do nebe. Ahoj, kámo. Kámoš? Má stejný zpěv jako my, ne? To je trojka. Zase mi, že tady něco někdo žere. On tam bojuje s někým, bože. Co nám žereš, kámoše? Co to? Ne, blbý tlačítko. Rychle zdrháme. A nech nás. Ne. Pryč. Nechte nás, malý blbý to. Ahoj. Ty půjdeš k nám do party taky. Počkej, tanec. Dobře, tak ne, to nebyl tanec. A třeba to tam dojde taky. Dobře, neba. Tak jo, máme třetího parťáka. Kde jsou ty malý potvory? Hihihi. Ale to asi neporazíme s jedním kousnutím. Jak jsou dobrý. Já se s ním nemůžu skámošit, tak toho zabiju. Jsem to provedla. Jo, siren song. Nech nás nezabijí. Od nich. Ale velká příšerka. Ale tam co jen líp, to bychom jí mohli vdát do party. Dancing. To rozjedem. Jíha! Já jsem to nebo začíná nějak hodně mě pršet, no. Se nám zesvětlilo strašně, bože. A máme ho v partě. Tak pojď. Bouřka, jdem se někam skovat tady těmhle
těm typanům. Ahoj. Budeme kámoši. Ogran. To zpíváme krásně. Co čumíte? Dance. Jíha, ještě jeden. Jo, co to mi stačilo. Kam mě táhneš, ty malej zrůdo? A krása. Ale tady něco smrdí, bože, měli bychom se najíst možná za chvíli. Jú, co to tady je za památník divnej. Někdo stavil malý šutry na to velký šutry. Nějaký chytrolín, to schodíme. Dobře, tak asi ne. Jaký divný zvuky. Co to tady? Loď? Fónu loď. Kam ty malej Bramboro běžíš? Bramboro? Bramboro? Tak nic. Táček zpěváček. Hihihi. Pěkně. Žáby, takový podivný. Jo. To nám se nepoje tak dobře, jako jim to tak koukám. Bramboro, chcem se kámošit, že jo? Twitter. To je jako tweet, jako ten ptáček. Tweet. Tweet, tweet. Hm? Co na to řekneš? Co na to řekneš? Co na to řekneš? Gač, gač, gač. Jo, vy tady máte pěkný kosti. Kde jste to čorli? Papa, papa. A to umíme líp. Pop, ten má křídla. No tak, chcem DNA. Ne, teď jsme se s nima zkámošili, kam letěj. Tady je UFO? Já ho nevidím, tamhle. Toto sakra. Bože, vezmem zatím kosti. Divný UFO, scary, váva. Co, p, t, i, d. Co po mně chcete? Ne! Dostává příšerky. Tam, že letí pryč. Z růda. Leď pryč. Leď pryč. Ne ty. Ne, ať nás nechá, ať nás nechá, ať nás nechá. Se někdo pere. Nějaká příšerka a nějaká příšerka. A co byma jsme v neutrálu, tak bych se to moc nepletla. Už odletěl. O oh, bože, co to bylo. Mám vyhladil půlku hnízda, co kámoši. No, co bojíš? No bojíš se. Se chci jenom zkamarádit. Ten je rychlej. Tak s tebou se teď vyvinul. O,
dáme v pohodě. Šup. Zpěv, zpěv, zpěv. Jej. Nejsou ty žáby divný. Máme domů. Vaši pojem si zase něco evolvnout. Máme 300, máme hlad. Se budem najíst. Už nemáš hlad? Jú, ahoj, my se chcem skámošit. Ahoj. Rozjedem to. A tak. Tancuj, tancuj, vykrůcaj, vykrůcaj. Zpěv umíme taky. Ještě s tím naprdělou se skámošíme. Stůj, kámo. Stůj. Že ten má partu. To bude určitě líp jak nám. Skoro no. A ne. Co to dáváme? No tak, to dáme. Jo, to dáme. Yes, yes, už skoro máme mozek, další. A ah, další evoluce, úplná evoluce, další fáze. Domů, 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 rychle domů, domů, au. Dejte nás, domů. Ježíme. Ježíme, říkám. To pěš. To je náš domov, to nás zase někdo vyhladil, no paráda. A, se mi zjevila partnerka. Paráda. Tak. Chcem nějaký lepší pouziny. Šarm, šarm. Co dává šarm, tohle nebo tohle? A to dáváš, on tohle dává. Ting ting. Jo, to je ten lístek, ten máme na sobě. Tu tu tu. Šup. Takový listí. No jo, jsi krásný. Čekat. Koupíme si už lepší dračí křídla. Joj, dráček. To je můj dráčok. Póze level 2. Mám póze level... Ačkat. Póze level 4 za 100 pád, jo, to bychom mohli dát, kdybychom prodali ty ruce za... 25 to nedáme. No. Musíme někde sehnat prachy. Teda DNA. A vyvinout se už konečně. Že rychle, rychle do práce. Ne? Achievement. Ne, už zase stěhujem. Ne, co jí pobyl taky. Se tady to. No dobrý, rostem. A Romu, do dalšího hnízda. Šup, sprint. Sprint do nového hnízda. Hele, teď vyzkoušíme křídla, až někde budeme na rovince. Tak, no tak, mávej. Divný UFO, dobrá. Dobrá tedy.
Nějaká lehká přišelka na skamarádění, ty bys mohla být lehká přišelka. No tak, vylez to. Ahoj. Kámoš. Ty jo, ale ty jsi fakt drsný. Takový vlasáč. S rolničkama. Už nebudu zpívat. Dance. To je ohraná písnička. Ahoj. Šup, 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 tancuju, šup, zpívám. Hej, čuměj. Ještě jeden. Už to skoro máme, už to skoro máme. No tak, no tak. Tak, no tak. No tak, no tak, svolej partu. Halama, halama. Jaj. New construction option, level up. Jej. Co to? Ach jo. No. Gratuluji, váš mozek je plný horůstu. A něco. Připrav se na vyvinutí do té další fáze tribal, nevím. Šup. Toto je za divný věci. No jo, tak se vyvinem. Hihihi. Social. Samý achievementy, krása. Když ty achievementy už jsem jenom splnila, ale neba. Co chcem? Ten pořádný ručičky. Teď už jde skoro jenom o to, aby jsme se vylepšili dle naší krásy, protože to je poslední šance, co můžeme naši příšerku fyzicky upravovat. Pak už to budou jenom oblečení a takové šílenosti. Tak. Ne, to není hezký. Tyhle jsou docela pěkný. Ty nohy se mi moc nelíbí, jsou takový drápatý. Co tyhle tlapky? No, to jde. Ty křídla. Jsou tu lepší nějaký křídla, které by nám víc slušely. Takový dračí, no dobře. Co očička, jak to máme s těma očičkama a posou? Levači nic moc. Ale počkat. Dala něco jako. By to bylo vidět. Hej, to je paradrsně. Fajn. Tlamu, tlamu, tlamu. Jsem na tlamu celkem zvykla, tady to jsou takový divný chlochtálovský tlamy. To je pěkný, jako i ptáček je to. Něco bojovného. Parohy, dáme mu parohy. Možná by byl moc přeplácený. Nebo jenom takhle růžky. No, to nejsou růžky. Růžky. Nebo roh, takhle jeden roh. Jeden snadý roh. Ne? Ne? On je co pěkný. Možná by se měl čím bránit, bychom mu měli něco dát. Charge, ne. A tak on je pěkný, tak se ho nějak nabarvíme. Takže báze, dobře, to necháme. Tady, co puntíky? Bože, tebe teče voda. Nějaký dobrý. Bože. Co teď měl, ne? Dá se říct. No. Dobře. No,
že 10 lemíš. Dobře, a dáme to... Nějak, jak se to tady dělá, upravuje úplně ta barva. Ní. Vás to nějak dá, ne? Jo. Dá třeba úplně světelonkou takovouhle. Jo, ale podle toho, co dáme za detail. Co pískáš? Co pak se ti to nelíbí? Jo, puntíky. Puntíky. Páš jak s neštojcema, chlapče. To není dobré. Ne. Ne. Bych dala třeba nějakou takovou. Hodně tmavou. Tak vypadá jak s modřinama. To v oko. Očka, to chce změnit tuhle. Trochu možná modřejší. Možná trochu ještě víc modřejší. Jo, to jde, akorát tuhle trochu zase zasvětlit. Co takovou nějakou? Jo. Ještě tady se koukneme, si nezměníme nějak. Ní, to ní. Bych chtěla nějakou takovou... Nevím, jak to popsat. Samozřejmě modrou, nějakou trochu. Ne. No. Mám čekat. No. Hej, to ještě změním. Co mi to furt nezdá? Něco mi tam... tam vadí. Takový pletený ponožky a návleky na ruce. V celku jde. Akorát tohle vypadá ještě divně. Jo, já už to budu mít. Nějak trošku... Teď to nevím, to tam ani nevidím. No, dejme tomu. Nedáme třeba tohle černý úplně? Hej, to je dobrý. To nechám. Ještě tohle ještě takový fialový. Možná ještě změnila na větší modř. To je úplně šíleně modrý, to ne. No jde. Kuliok, puntiok. To jsem se na tom vypořádala. Jedu. Kouká úplně šilhá těma davačima, používá jenom to prostřední oko.
Mu vypíchlo oko. Jak to sakra udělal? No dobře, to nějaký plamený muž. Šamán! Jej, party! Jej, kmenová fáze. OK, takže se to po x letech načetlo. Šamán velí. A klasická horba na kmenovou fázi. Se střechou nad vaší hlavou a ohněm dvě vašem fingertips? Prstovém tips, co? Jste vstoupili do nových věků a s těma rukonástrojema ručníma nástrojema a s těma bubenama. Ale pozor, brzo rivalové z ostatních kmenů překročí globe, svět. Buďte vesničan. Dobře. Takže tady jsme v nové fázi. Tady vidíme naši mapku, už je taková velká. Tady vidíme naši Kuliok Village, což je tohle. Tady je naše vesnice, šaman a dva místní bydlenci. A jak si tady budete ještě sbírat jídlo, tady budeš zatím hlídat mladěta. Máme takhle, dobře. Tady, když si kliknu, to je hlavní budova. Z ní vycházejí nově narozené děti, který dostanem, už to nejsou DNAčka, ale je to jídlo tady. Takže za 10 jídla si můžeme koupit nový tady miminka, ještě můžeme dvě a pak se to bude zvyšovat samozřejmě. Tady máme stavěcí mod vesnice a už jsem si tady takhle, tady můžu vyselektovat, nebo takhle různě shiftem si můžu podržet a kliknout na ty, takhle, mám označený takhle kolečkem, vidím ty dva. A hlavní je, co potřebujeme, je jídlo, který nosí semka do hlavního stanoviště. A, přibyla nová vesnice. Nějakých šílenců. Padají nebezpečně. Tak se omlouvám za menší střih, ale byla jsem se podívat, nebo byla jsem se podívat, zjistila jsem přitom, že už natáčíme půl hodiny. Vy tři, sbírejte jídlo. Teda vy tři. Jo. A... No, budeme se muset do další tři fáze a do vysvětlení všeho pustit až příště. Tak se mějte a užívejte a odebírejte a komentujte, lajkujte samozřejmě, jak budete chtít, ale za všechno vám děkuju za podporu a doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Mějte se fajn. Ahoj.